Zdravím všechny diváky, divačky tohoto kanálu a dnes jsem se rozhodl vám ukázat, jak vyřešit problém, který nastal u mě, ale i u spousty z vás ve hře Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Konkrétně hned v první misi, respektive v první části, kde se učíme nová kouzla, totiž dochází k tomu, že jedna z potvůrek, která by po nás měla házet tady ty krásné bombónky a abychom my mohli porazit, my musíme ten bombónek hodit zpátky, tak se prostě bugne, nebo prostě je tam nějaký glitch, že se nehýbe, žádné bombony vám neháže a vy v podstatě musíte se snažit hledat nějaké to řešení pomocí ať už nastavení této hry nebo podobně. Na internetu jsem předtím hodně bádal, abych zjistil, jak tenhle ten problém vyřešit co nejelegantněji, protože většina řešení nabízela třeba schodit hru do nižšího rozlišení, do Windows módu, nebo prostě nějaké takovéto věci, jako třeba loknout FPS na 60. Nic z toho ale jednak u mě nefungovalo a jednak se mi to nezdálo ani trochu jako elegantní řešení. Ovšem existuje jedno řešení, které se vám bude určitě velmi líbit a je daleko jednodušší než většina věcí, které byste čekali. V tomto případě stačí najít to místo, kde máte nainstalovanou hru. Jakmile se tam dostanete, vejdete do složky systém. A v ní najdete položku Diffuser INI. Tento soubor totiž nějak tak obsahuje nastavení hry, co se týče ovládání. Otevřete tento soubor, pokud se vám teda nezobrazí tak jako mě v poznámkovém bloku, tak ho nechte otevřít jako poznámkový blok a najděte si nějaké tlačítko, které není obsazené. V mém případě jsem zvolil například Backspace, protože ten ve hře opravdu nepotřebujete. A také si vyberte tlačítko, kterým budete rušit funkci, kterou nastavíme. Jak vidíte, máme najít tlačítko Backspace a za něj připíšeme rovná se a Ghost. Co to znamená? Tady toto je, dá se říci, vývojářský nástroj, který vám umožní létat, ovšem skrze zdi. To znamená, že můžete proletět do kterékoliv místnosti ve hře a můžete se tak případně zbavit dalších nepříjemností a bugů ve hře. A abyste se mohli vrátit zase klasicky do hry, musíte nastavit možnost, jak se tady tohoto ghost módu zbavit. Já jsem zvolil tlačítko B a za něj jsem napsal rovná se walk, tedy chůze. To znamená, že jakmile budete v místnosti, do které jste se přesunuli, zmáčknete Bčko a postavička začne znova chodit a bude se odehrávat to, co by se podle skriptu ve hře odehrávat mělo. Navíc, pokud jste už hru hráli a chcete se prostě jen dostat do nějaké části, která vás více bavila, tak tím ghostem prostě můžete létat kam chcete a můžete takhle projít hodně rychle nějakou část, stačí prostě doletět nakonec například toho testu, sebrat velký štít a můžete vesele dál do hradu. Doufám, že vám tohle řešení pomůže a pokud ano, tak mi to samozřejmě můžete napsat do komentáře. Tohle video vzniklo taky díky jednomu členovi tohoto kanálu, který mě požádal, zda bych tohle nemohl natočit, přestože já jsem původně řekl, že tohle video natočím, ale tak nějak jsem prostě na něj pozapomněl, nedostal jsem se k němu, takže můžete svým způsobem poděkovat jednomu ze mých členů. Je to odběratel a zároveň člen kanálu Rodems, který momentálně má hodnost Merlinova řádu první třídy. A tohle bylo jedno z jeho přání, které bych chtěl, aby se tady objevilo na tomto kanále, takže doufám, že jednak jemu a jednak vám tohle video pomohlo. A teď už se s vámi jenom rozloučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.